nemá moc ani málo, že? Tak víme. Tyva, když jedu, tak mě připadá, vole, že já tom lítám, vole, ale když vidím, jak je on, vole, víš co. Ne, tak jestli jsem měl tak stejně, tak v tom případě je to špatný. No, protože já jsem si taky připadal, že jedu, ale tam jsem i skákal, myslím trošku. No. Ale to je zase všechno pocitově, jo. No právě, jo. A tady on třeba zase jde rychle, mě připadal do zatáčky. Ale poradíš si s tím, jako tam motorka pěkně, jo. Jo. Kdyby to třeba našponovalo na přední, kdyby mě skočila prdel. Já jsem zkoušel na těch výmolech nazvedat, vole, ale tam je těch výmolů moc, má tě pak hnedka pošle zpátky, tak zemí, no. Nechci rychle za sebou. A já nejsi říkal ty výmoly v té zatáčce. No. Čiče, ale crossback mě asi nechytlo, vole, že bych to, že bych... Asi taky ne. Ale ta bělá je taková nasazení lepší, ty. To je úplně... Jo? Neutahá tak jako, jo? No utahá, ale ona je taky asi 3x větší. Já vím, no. Ale jsou tam ty velký výjezdy, jo? Jo. Tak, jo. Dál. A stalo se mi tyhle dvakrát, že jsem si umám taky vyťukal neutrálu, ale to bylo u té... Mně taky se to stalo na té. U té čtvrky, no. Já tady potřeba umět líp tu práci s tou brzdou a bez vším. Ale neklouží to, že by to ujíždělo, ne? Ale... Ne vůbec, jak to se dělá tady. A tady ty s těma harbolama jsou velmi krásné. Ty to dej tady ve smíku. Já tady pomalu, ale vždycky se vrknu ke koncu, vole, tam jakože, vole, když... Já jsem to tady i rozpálil tady. Tady tenhle se ještě jak tak dál, ten se dá, ale ten zadní, to je trošku, ale ten se budu skákal docela dost, ne, ty jo? Cože? Všechno? Takže tady tenhle jsem skákal docela dost, ne? Nebo já nevím, ale... možná 2 kola aspoň v luftu, jinak to není možný, no, jestli se to aspoň tak připadá. Jako to asi jo. Jako takhle to beru, jako pro mě byla priorita na tom jezdit to enduro, ale to, že bych si fakt vzal tak 5x za roky na terátě, no tak hodit pár koleček, tak to by se mi na tom líbilo. Jasně.